To je dneska teda kolotoč. Break up jsem ještě nelajkoval, jo? A Zuzce musím napsat, ať mi pošle ten song, slibuju ho doma Adele už asi 14 dní. Tomáši, co mi to děláš? Zase bez předmětu. Já se v těch e-mailech, když něco hledám, pak motám jak po salesce. Report MIT, to už má Honza určitě hotový. Ten s tím Excelem snad spí pod polštářem. Ježiš, no jo, vždyť on Honza jel s Ester do Garmische. To je kluk šťastlivec, ale kontakt za sebe nenechal, takže s reportem mám smůlu. A Tomáš taky. Za to nám bude muset Honza prozradit nějaký pikantnosti ze svahu. Jasně, Peter, klasika. E-mail těsně předtím, než jdou všichni domů, aby byl feedback nejdřív zítra ráno. Aby dneska už byla v agentuře pohoda. Na koho všechno tu zprávu poslal, pro boha, to mají snad celý Kije. Tak tomu dávám přesně 3, 2, 1. Teď. Odpovědět všem a poděkovat. To bychom mohli mít na autech, jako mají policajti pomáhat a chránit. Tak pojďte k tatínkovi a řekněte ahoj. Pane jo, Ivan jede bomby. Král zkrátka vrací úder. K tomu už je snad potřeba manuál. Asi bude chvíli trvat protlačit PR přes BSO? No já mám problém to protlačit mezi židlí a monitorem. Kde mám ten přehled zkratek? Offside. Ale, diskutovat po e-mailech? Z toho už jsme tady snad všichni vyrostli, ne? Já z toho teda po každý povyrost o regál, takže teď už bych asi hlavou prorazil strop. Skypnem si radši, co? Ivka, na tu jsem úplně zapomněl. Přitom prezentace na pondělí, to je masterpiece. Nasypal jsem ji na OneDrive, protože v ní je tolik nápadů a každý je tak velký, že bych s nima uživil 3 takové prezentace. Tak doufám, že aspoň jeden z těch nápadů přijde dobrý i někomu jinému než jenom mě. No, toto dneska uteklo. 5 hodin. A musím ještě vyřídit to promo s Petrem, ale psát už mu nebudu. To je vždycky na dlouho. Svouknem to telefonem. Maily zas až zítra.